Ty krása, ono spálí mi to všechno. Tady jsou kopřivy větší než já. To jsou. Ale ty revma, jak mi to vypálilo. Dej ty razítka, no. Ty vole! Dědeček se zabil. Já to dal zrovna pryč, no a jsi ne, to snad ne. Když jí miluji, tak něco řekl. Já se kochám temelý, nebo zabil bych se. Ty vole, jak jsem spálený zase. Neprojdou, ty vole.